ještě nikomu nenapadlo dělat zlato ze švestek. Vysvětli magistru Kelimu. Tvrdí, on se žáku stávám žouhu, čekal se žáku, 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 a to je dvostatě, já jsem udělal nic. Učekal se žáku, žáku to udělal. A já jsem udělal, žáku, žáku jsem udělal. Zobal jsem si žáku patu, tam bylo opata, vedě já, to patu. Že žáku, já to chvíli tím toho, že aspoň tedy, žáku tedy, žáku tedy, žáku, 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 žáku. My mu nerozumíme, ale my mu věříme. No co máme dělat, když nemáme tlumočníka?